Při. Tak, dobrý, počkáš na Kubíka? Tak pojď, můžeme se trošičku tadyhle, ať pojede. Tak, takhle. Tak, tadyhle, si ho natočíme. Tak a už jede. Necháš ho předjet, já pojedeš za ním, jo? On má větší motorku. Si to dokumentu. Tak, už jede. Tak, můžeš jet. Myslím, že na zadník, jo? Jo, teď. Jak musí jít z boku, tak by se to změnilo. Dřeva vezou. Koukej před sebe! A ne, co lítá, před sebe kouká!